Čau, já jsem Flízkut, vítám vás u tohoto dalšího vlogu a jak jste se asi všimli, tak tady to video má úplně jinou kvalitu, natáčím to na GoPro, budu jenom tady to video natáčet na GoPro, pokud se vám bude líbit, tak možná i na další, že si pořídím GoPro svoje. Tento GoPro je Lukas, já jsem to půjčil, že chci zkusit takovej novej, dá se říct, že styl těch videí a půjde o to, že co nejvíc budu natáčet vlastně z mýho pohledu, že prostě co nejvíc uvidíte třeba prostředí, co dělám a podobně a vždycky to na sebe takhle otočím, něco k tomu řeknu, co třeba budu potřebovat říct a zase půjdu dál a budu vám ukazovat to, co dělám vlastně z mýho pohledu. Momentálně je 14.3. 11.25, já se jdu vysprchovat, musím se nějak oblíknout, protože ve 13.15 mám být na studulkách, musím být u zubaře. A pokud se mi to bude líbit, tak dejte určitě like a můžete ho sdílet. Ok, dámy a pánové, jak jste vidíte, jak vidíte, tak jsem se převlíknul, jsem teďka u počítače a chtěl bych vám pustit takovej klip, který vlastně vypustili teďka ven moji kámoši Donny a Dave. Je to dost v pohodě klip, dost se mi to líbí a já vám teďka pustím jenom takovou ukázku a potom vám řeknu o takový soutěži, kterou díky který můžete vyhrát takovou libovou mikinu, takže pojďte se na to podívat. Nech toho nemůžeš nejde, dáme ti hejtu, co do tebe se vejde. Tak borci, konče to zdejte, tohle je válka, tak úplně ty švejde. Kurva mě nebaví, rýmy jsou rezavý, co se další šest z toho zejde. Pořád se snažíte, tak strašně prosadit. OK, o co půjde v té soutěži? V popisku máte odkaz na ten klip a když se na ní podíváte, tak mi napište sem do komentářů, mi napište čas, ve kterém vlastně Dave začal zpívat o tom, že uzavřel smlouvu s ďáblem, jo. Je to naprosto jednoduchý, stačí, že se na to jednou podíváte, myslím, a dá se říct, že tak nějak v půlce to zjistíte. Takže mi to napište do komentářů a třeba za týden natočím video vlastně, kde budem s Donem a Davem vybírat vlastně výherce a následně kontaktovat a pošlu vám mikinu, která se bude jmenovat hashtag správnej hejt. Myslím, že se máte na co těšit, že to bude fajné a já se teďka udělat kávu a půjdu pomalu na bus. OK, přesunuli jsme se na studulky, kde mám zubaře. Za chvilku tam budu. Doufám, že se vám zatím video líbilo, že se vám líbí ty prostředí z toho prvního pohledu. Že to nějak dobře zestřihám, že to nějak dobře je natočený, podobně. Snažím se to natáčet, co nejvíc to jde. Samozřejmě je divný, když držím v puse kameru a lidi na mě koukají, ale snad to bude vypadat dobře, snad to bude stát za to. Ale mě snad ten zvuk je teď v pohodě. No nic, tak já jdu. Zubaři. Tak jo, zubař je za mnou, paráda, padlo to tak nějak jakoby rychle, bylo to fakt rychlý, dopadlo to super, zase mi to zadělal, takže jsem zase budu muset přijít, protože to udělal vložkou, aby mi to nenateklo, kdyby tam dal plombu a no, já půjdu asi domů.
OK lidi, jak se mohli poznat, tak jsem doma, dorazil jsem domů. Je asi plus minus kolem 3 hodiny. Já se mám teďka něco malý k jídlu, protože jsem se objednával teď přes dáme jídlo a půjdu pracovat, abych stihl dostřílet video vlastně z Dubaje od Lukasa a Nikoli, tak abych to stihl sestříhat a aby to v 7 hodin bylo na YouTube. OK dámy a pánové, já už tady stříhám video z Dubaje. Jak můžete, tak vám můžu krásně nazoomovat, je to fakt hrozně moc záběru prostě a přechodu a podobně, timelapsu pár a bude to fakt velký oprus to všechno ještě udělat, třeba takovýhle přechody, takovýhle. Je to dost těžký, hlavně do té hudby, aby to všechno sedělo tak, jak má vybrat všechny ty záběry, jelikož tam bylo přes 50 giga záběru, což je neuvěřitelně moc. A já už to stříhám čistýho času asi 5 hodin, protože včera jsem to stříhal od půlnoci do 3 do rána, to jste mohli vidět na mým My Story na Instagramu, to jestli mi tam nesledujete, tak sledujte. A teďka to stříhám další 2 hodiny, už mám tady papání, tak on z krásný kvadroformáči sýr, teda těstoviny. A už jsem vydal i fotku Lukas a Nikol Dubaj a že dneska večer v 8 hodin to bude venku, tak snad to stihnu, snad bude všechno v pohodě, snad se mi všechno podaří a snad se vám video líbilo, pokud ano, tak mi to napište do komentářů a dejte like. OK, video se renderuje skvěle, jo, hotovo, konečně je Tak jo, video se zase renderuje, snad bude teďka všechno v pohodě, snad se nic nepřeruší nebo tak, musel jsem tady počítač úplně celý vypnout a se zapnout, naštěstí se mi to uložilo, že jsem musel dodělat jenom nějaký miniaturní prostě změny, tak snad to bude v pohodě. Takhle jsem chodil po Praze jak kokot a ty závěry jsou super. By the way, teďka streamuju, podívejte se na Instagram Freescoot, streamuju tam vždycky večer. Lidi, pozdravte do vlogu. Video se renderuje konečně, za chvilku to bude. Pouštíme si tady M-ko. Pouštím tady na přání, je tady pohoda, je tady 100 lidí. Doma nejdu se vykoupat, jdu se uklidně potom střihu, video vyšlo, doufám, že se vám bude líbit, doufám, že se vám hlavně líbilo. A já si dám teďka vanu a ozvu se potom, ještě myslím, že si něco budeme dělat, tak chvilku přijede Lukas z nějakých zkoušek ohledně jednoho programu vlastně, ve kterém se vytváří hudba a možná něco vymyslíme, možná dáme šíšu, tak vám natočím nějaký slow motion záběry nebo něco takového, možná ne, takže zatím se s vámi loučím. Teďka jsem si mohl všechno, jak jsem dělal tu šíšu, že jako kdo jsem tam zapomněl dělat dírky, tak já se takhle v klidu sednu, tak on si natáhnu a pak jsem zjistil, že tam nemám dírky, jo, tak nejsem debil, vím, že tam dírky patří, už tam jsou hotový. Kámo, ta šíša je dobrá. Ahoj, Niky. Zkus to. Třeba krásná rychle, nebo čo? Že to je mega dobrý. Na patře to musí jako prolaskat. Tak co, Niky, líbilo se ti video? Jo, mi se hodně líbí video. Jo. Ježiš, já to budu mít zase ty vole rybí ksicht. No, no. Tady streamujeme u Niky.
pohoda. Oh, pozor. Ok lidi, já tady tím ukončím tady ten vlog ze dneška, bylo to něco jiného, byl to zase takový jiný styl, který jsem třeba v Česku nebo vlastně vůbec nikde neviděl. Možná to samozřejmě někde to bylo, já si nejsem žádný, který to vynalezl. A doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak mi to napište do komentářů, protože přemýšlím si taky pořídit takhle GoPro, že bych tady ty videa natáčel častěji. A dejte určitě like, odběr a video sdílejte. Já se s vámi loučím a píš s vámi lidi. Čau.